Námi dlouhodobě testovaná Yamaha MT-07 bývá často první motorkou, první velkou motorkou nebo motorkou, se kterou se člověk vrací do jedné stopy zase. Proto jsme si ji vybrali jako figuranta, aby nám sloužila v takovém malém seriálu motoškoly, kterým se budeme věnovat úplným základům, na který se, když děláte řidičák, občas zapomíná, nebo se dokonce učí úplně špatně. A nemyslete si, nechci tady dělat chytrýho, že je všechno z mojí hlavy. Jsou to věci, které jsem okoukal, naučil se za ty roky, co jezdím v motoškolách, načet v učebnicích, v časopisech, v knížkách a přišel na ně taky v praxi. Tak jdem na to. První díl, to je úplně nejjednodušší, nejzákladnější a nebudeme k tomu potřebovat nic, než vlastní motorku a oblečení, v kterém běžně jezdíte.